Ahoj, já tě vítám u nového videa. Dneska to bude z Hydrovýra. Taky ta hra už je dost natáčená, ale to vůbec nevadí. Ani to budou bank, jenom to není. Takže už jsme vlastně můžeme začít. No, co první musíme udělat, tak je určitě víno. A takhle to dlouhově se vytěžit. První vlastně ještě železo a zlato. Žád. Teda ten bude pak potřebovat na poslední svět. Je tady dokonce i vidět. Nový křišťálí, tak tajemný křišťálový střep používá se k pohonu. Jeho budeme používat k pohonu vody, aby byl větší tlak. No, vlastně v tom všem spočívá ta hra. Že musíte nabrat. Naplnit. A zad. No, to se dělá furt. Ty doby, než se vrátím do peněz, nebo tak se skoupit nějaký stroj, který by vám to buď ulehčili, nebo je zautomatizovali. Tak. Jde. Železo. Tímto. Nahrávat. Dobrý. No. Vysypu. Mám tu železo. To nepovedla. No. Já se přesvědčím nějakou závodní část. A rovnou bych se asi vrhnul, že budeme mít, že už se vrátím, až budeme mít nějaký ty peníze. Že to je opravdu dost dlouho. Já se to dost dlouho. A to má něco takového maliký šukry. Nebo předtím té starší verzi byly ty menší šukry, ale zase byly za víc. Takový novobožácký šukry byly už za hodně. Takže jsem si všiml, že tady to je, nebo obráceně, ale že ty šukry jsou zvětšené. No, já si budu pokračovat dál v těžení a uvidíme se potom. Ahoj. Krásný 45 těch hydrokoinů. Mohlo by to být toho víc, ale už se s tím dá nekopracovat. Samozřejmě, že i ta hra má český překlad, jakby to nebyla hra. No, když jako ale tady vidíme 86. My určitě potřebujeme třeba lepší opad. A to tady prodáme. To je poměrně škoda. No. Bych rád si to přeložil do angličtiny, ale by trvalo dlouho.
Tak to je docela dost. Unfiltered water will do a number on these machines. To už to není ještě zlatá. Nevadí, co jsem tady chtěl koupit, je vlastně... You won't find better prices than these. Já vím, že jediný lepší ceny, protože žádný kranky není. No určitě tady budeme třeba nový ten. Nový veliký. Take a look at my goods. Jeden tam rovnou vylezu s tímhletím kombajnem, nebo co to je. Nebo nebudu rychlejší. Zasedneme. Jsme tady. Takže. Paníky. Balíky. Balíky. Hra. Karta. Máme suroviny. Tak. Kdyby nešel zbláznit, to je fakt dlouhý. Nová pelí. Tak. To je zase to asi prostřížku. Udělám timelapse. Přímo. Váží. Symboly. No, já myslím, že už mám dost těch surovin. Já vím, že sice vy nic nevidíte skoro, ale to už ho se nedá nic dělat. Protože prostě ty světlo je nastavený tak blbě. A nejde moc jako nastavit. No. These items are appraised by multiplying the base price by its weight. To je poměrně dobrý. Naložíme, jdeme. Tak a tenkrát už vím, že koupíme 6 letím, když to spojíme. Jsme měli dostat poměrně dost. No, poměrně, to může na začátek docela dost. To je malou pec a netavící, prostě netavící soustavu. To vám dost, vám dost ušetří dost peněz, protože když přetavíte, tak za to budete chtít víc. A tím pádem vyděláváte víc. Máme na to 4. Jste už aspoň něco viděli. 170, skoro naše všechny peníze. 45 video points. Dáme zbyt. Takže to jsem takhle položíme. Nevím, někam sem asi. Bylo by, kdyby to slezlo z mých hlavy.
Tak. Se hodil to tak. Tohle. Postel. Auto někam sem. Vyspíme se. Výborně. Tak. Tohleto. A je to. Já furt ten samý postup, akorát ty olejčka budu dávat sem do pece a pak oni se staví, saluje sem, formičky a budu mít celičky. No, takže asi za chvilku. Zase se uvidíme ještě za chvilku, až to budu mít aspoň něco málo natěženo. Táto. Počkej, takhle nosí. Už to je nějaký najednou provoz. Co natáčíš? No, natáčím, ale to tam nebude slyšet. Já nevím.
Jo, už mám tady něco málo, nějaký ty železný. Takže když to teďka vypeču, už teďka vypeču, no? Kde mám tu formu? Máme velkou čáčku. Schodíme železná tyčí. No, a tak když to uděláme železný, tak bude mít takže zákon. Když udělám simultán, pokud to bude víc, to je nezkoušel. A to bude ještě menší celičku. Polovou celičku, nebo stejnou celičku, kde to se navědná. No, a teďka když je vezmeme, odvezeme je chodníku. Já snažím to nějaké ty pány a lampu hlavně. No, nevadí. No, už si bude žít. Ještě nějakou tu chvíli. Už je to blbý. Dříve v těch starších verzích jsem mohl aspoň prožít těma lampami. Těma lucernama. Těma červenýma tyčema ne. Lucernama ano. To bylo hnedka něco. Celičky. Vidíte, kolik se dostal? Že tak málo práce. 70. Nádhera. Naši penízky. Já si myslím, že tady to asi bude stačit. Přeci jenom už by to mohlo být dost. Příště, když tak, a příště třeba něco vydělám, to se mohli už pohnout, protože ty začátky už jsou nudný. No a potom vlastně se můžeme šoupnout, můžeme třeba mít i nějaký základní stroje, kdyby nám tu práci sandovali, ale to už příště. Vidíte, tady spojím ty videoklady, mějte se pěkně, ahoj.